V minulém videu jsme si ukázali, jak se řeší rovnice, které obsahují neznámou ve jmenovateli. Nějakým způsobem snad máme prosvědčený, máme ukázané ty základní typy a dneska to zkusíme posunout k takovým rovnicím trošku složitějším. A v podstatě tohle to bude ten strop, na který se letos asi dostaneme, takže v rámci rovnic jakoby těžší úpravy nebo těžší postupy nás nečekají a ukážeme si, jak si poradit s něčím podobným, co máme tady na té tabuli. My víme, že pokud chceme řešit takovouhle rovnici, tak v první řadě se snažíme zlikvidovat ty zlomky, které se tam objevují. A víme, že tedy musíme vynásobit nějakým výrazem, který zkrátí oba dva ty zlomky, oba dva ty jmenovatele. V tomto případě se možná některým z vás nabídne ta možnost vynásobit to oběma těmi závorkami, tak jako jsme řešili ty rovnice minulý týden. Já to tady takhle rozjednu, uvidíme, jak to dopadne. Ale zrovna v tomto případě by nám to k výsledku nevedlo. Já pokud vynásobím tyhle ty dvě, tu rovnici jako celé, oběma těmi závorkami, tak rovnou na příkladu toho prvního zlomku vidíme, že se zkrátí závorka x plus 5, zůstane tam závorka 2x plus 10, která se neskrátila. A tou závorkou budeme násobit toho původního jmenovatele. A nějakým způsobem bychom pokračovali a rovnou se podívejme na to, jak dopadne tato část toho příkladu. Kdyby jsme tu závorku roznásobovali, 3x krát 2x zůstává na 6x na druhou a tak dále. A vidíme, že tato rovnice vede na rovnici, která obsahuje druhou mocninu a to je věc, kterou my tady ještě řešit neumíme. Jsou to takzvané kvadratické rovnice, řeší se úplně jiným způsobem a nejsou pro nás v tuhle chvíli žádným způsobem řešitelné. To znamená, pokud takovou rovnici chceme vyřešit, tak ten způsob, který jsme se v podstatě naučili tu minulou hodinu s tou likvidací těch zlomků tímhle způsobem nám k tomu výsledku nevede. To znamená, aby jsme to dokázali vyřešit, ta rovnice je zadaná tak, že tam prostě pro vás jakási cesta je. A jde o to, že teď podobně jako když máme lomené výrazy a snažíme se krátit a máme tam to pravidlo rozkládat, aby jsme mohli teda ty výrazy krátit a jednodušit, tak ono to bude platit tady u těch zlomků. Jakmile dostanete rovnici s neznámými jmenovateli, tak si pořádně prohlídnete oba dva ty výrazy, které se tam dole vyskytují. A zkusíte si najít, jestli tam není nějaká možnost rozkladu, to znamená vytýkání, použití vzorečku. Jo. Takže pokud se podíváme na druhý zlomek, máme tam 2x plus 10, tak z těchto obou čísel se dá vytvořit dvojka a ono nám to tam potom nějakým způsobem dopadne, že se ta rovnice řešit dá. Jak to vypadá? Než začneme ty zlomky likvidovat a rušit, tak my si tam upravíme všechno to, co upravit jde. Jde nám hlavně o ty jmenovatele ve spodu. X plus 5 je to si x plus 5, žádná úprava se tam nenabízí. Nicméně u toho druhého zlomku se dá vytknout dvojka před závorkou. A když už se na to podívám, tak ona ta závorka x plus 5 je obsažená v obou těch výrazech. To znamená, tím se nám výrazně změní to, čím tu rovnici budeme násobit. Rovná se 2. A pokud chceme teď tyhle ty zlomky zlikvidovat, tak se podívejme, či musíme násobit. Musíme násobit závorku x plus 5, ta se postará o ten zlomek číslo 1. Ale zároveň ta závorka x plus 5 dokáže zkrátit i podstatnou část toho jmenovatele v tom druhém zlomku. Musíme tam ale vynásobit i tu dvojku, protože potřebujeme zkrátit i tu dvojku v tom, tuhle dvojku v tom jmenovateli. Tak, a jak to dopadne teď? Všimni si, že při násobení prvního zlomku se zkrátí a vyruší závorka x plus 5, zůstane tam ta dvojka, která se nemá s čím krátit, a takže ten horní výsledek bude 2 krát ten původní čitatel. U druhého zlomku bude následovat plus, a tady se zkrátí ten náš výraz komplet celý a zůstane pouze 3x plus 10. Na pravé straně je ta dvojka a dvojka je vynásobená tím výrazem, kterým násobíme, to znamená 2 krát 2 jsou 4, můžeme rovnou napsat takhle. A zůstává tam ta závorka x plus 5. A všimně si, že v tomto okamžiku, když roznásobíme ty závorky, tam nikdy žádnou druhou mocninu nedostáváme. Jo. Dořešíme 2x 3x je 6x, plus 2x 2 jsou 4, popisuju 3x plus 10. Na pravé straně dostávám pro roznásobení závorky 4x plus 20 a pokračuju řešení té rovnice už standardním klasickým způsobem. To znamená, pospojuju si neznámé čísla 4 plus 10, na pravé straně 4x plus 20. Pardon, chyba. Trošku
rychlejší, 6 plus 3 x je 9 x, tak teď je to dobře, doufám, že jednou chybu tam nemáme. Tak, převedeme x na stejnou stranu s opačným znamínkem, 20 bez 14, to tež uděláme s čísly a už prostě finišujeme. Řekněme, že zhruba tady odsaď dolů nic nového není, protože to jsou všechno věci, které máme nastavené už z 8. třídy. Jo, takže pravidlo, které si od tohoto týden zavedeme, protože už začneme narážet na takové složitější rovnice, než budeš násobit, než budeš likvidovat ty zlomky, tak zkus si udělat úpravu toho jmenovatele, jestli se nedá nějakým způsobem rozložit. Jo? Tak, já si jako odmáznu, jo, pardon, pomíká, to jsem tam zapomněl na začátku, jak jsem byl rozjetý s tím násobením, isko by se nemělo rovnat minus 5, aby jsme nenásobili dvou, a to nám v tomto případě nevadí, protože ten výsledek vyšel jiný. Tak, já tady teď udělám místo na ten vedlejší příklad. A zkusíme ho okecat už trošku méně a rovnou půjdeme na ten postup. Hledáme to, čím vynásobit výraz, který má takovéto jmenovatele. X plus 4, x minus 4, x na druhou minus 6. Vezmi si, jakou brutální šilost bys tam dostal, kdyby si násobil všemi těmi třemi závorkami. Jedno na té první pozici by bylo 7 krát x minus 4 a to celý potom ještě krát x na druhou minus 14. Strašlivý roznásobování a dokonce i třetí mocniny. Pro nás neřešitelná věc. Takže my se před tím násobením podíváme na to, jak vypadají ty jmenovatele. První zlomek. 7 lomeno x plus 4, s tím se nic provést nedá. Druhý zlomek, minus 5 lomeno x minus 4, s x minus 4 se taky žádná úprava vytýkání vzorečky neprovádí. Tak, odlišná bude ta pravá strana, protože váš zkušený matematický pohled už měl odhled, že x na druhou minus 16 je vám nějaké povědomé, že tam jsou nějaké vzorečky na úpravy výrazu a dokonce vám tyhle ty závorky tak trošku signalizují, co tam můžete očekávat. X na druhou minus 16 se podle pravidel pro výrazy dá upravit jako x plus 4 krát x minus 4. Rozebereme to na tyhle ty dvě závorky. A teď si všichni, co se tady stalo. Tenhle ten výraz, který vypadal úplně jinak a svádělo vás to k tomu násobit tímhle tím jakoby navíc, obsahuje obě dvě závorky, které zároveň krátí i tenhle zlomek. To znamená, vaše úprava, když budete chtít zkrátit, bude vynásob to závorku x plus 4, protože zlomek číslo 1 potřebujeme zničit. Potřebujeme to vynásobit tímhletím, to je jiná závorka s jiným znamínkem, není totožná. Takže potřebujeme něco, co se nám postará o závorku číslo 2. Ale nic dalšího už k tomu přidávat nemusíme, protože ty závorky x plus 4 a x minus 4 se ti zkrátí tím, co už tady máš kvůli těm zlomkům prvnímu a druhému. Jo? A díky tomu tam nenaskáčou ty mostiny v takhle strašně vysokých číslech a bude to pro nás řešitelné. Uvidíme, jak to dopadne. První zlomek, zkrátí se závorka jeho podmínky, x se nesmí rovnat 4 a x se nesmí rovnat minus 4. Kdyby nám náhodou vyšel tenhle výsledek, tak rovnice nemá řešit. První zlomek, zkrátí se závorka x plus 4, tahle závorka tam přežije a nezkrátí se a proto s ní vynásobíme tu sedmičku. 7 krát x minus 4. První zlomek máme vyřešený a jdeme na zlomek číslo 2. Odčítáme a závorka x minus 4 se zruší navzájem. Zůstala tam tady tím pádem ta pětka a vynásobíme tu závorku x plus 4 v tomto případě. Tak a na pravé straně máme tenhle ten zlomek jako celek, zkrátí se obě dvě závorky plus i minus, takže spodek je vyřešený. Tady nám nepřežije vůbec nic a na pravé straně tím pádem bude pouze ten samotný čitatel, to znamená x minus 46. Jo? A nikde nedostáváme žádnou mocninu. Jakmile se ti stane při řešení nějaké rovnice, jestli tam objeví kdekoliv 2x na druhou, nebo nejmůže na třetí, to znamená vyšší mocnina, okamžitě brzdí, pro nás tady ten základ to je neřešitelný a hledej, jestli tam právě nějaká takováhle úprava není. Nezvládneme takovou rovnici udělat. Tak, teď už následuje zase jenom takovéto dořešení tím stylem, který jsme si ukázali. Nezapomeňte pozor, tradiční chytáček, minus před závorkou, obrací znamínka při tom roznásobování, mělo by tam být minus 20. Rovná se x minus 46. Tak. 2x rovná se, minus 48 rovná se x minus 46 a zase už finišujeme. Tohle to si dovolím bez výkladu dát trochu rychleji. Vyváte mu se zpomalit, zastavit, pokud něco nestíháte, ale hlavně tam už nejsou zase věci, které by pro nás byly obtížné, nebo měly být obtížné. Výsledek x rovná se 2 je výsledek té rovnice.
s podmínkou se nepůjčet, když může být spokojený a udělat zkoušku. Řekněme, že to je v tuhle chvíli věc, kterou trošku z časových důvodů ošidíme. Tak a poslední příklad, který tam máme, už pozor nám ukáže, je to nefálejme demonstrace toho, co dalšího, ještě byste si u těch jmenovatelů měli hlídat, co se tam může objevit. Zase poměrně nepříjemné vysoké mocniny, složitější zlomky, takže v první řadě zkoumáme, co se s tím jmenovatelem dá provést. Střílomeno x plus 2 nemůžeme provést nic. Minus 2x minus 3 to řešit nemusíme řešit, ale tenhle ten spodek hledáme. První kontrola, dá se něco vytknout, vypadá to nadějně, x na druhou x, ale x chybí u posledního členu. Čtyřky vypadají taky nadějně, ale zase nejsou tady na tom začátku, takže vytýkání nefunguje. První věc odpadá. Další věc jsou vzorečky, tenhle ten vzoreček to a na druhou minus b na druhou to není, protože nám to nepřipomíná, ale je tady ještě ten třetí vzoreček v tom tvaru a plus b, to celé na druhou, který bychom opět měli znát. To znamená, měli bychom přijít na to, že tenhle ten jmenovatel se dá jiným způsobem napsat jako x plus 2 to celé na druhou. Tak, celé by se to mělo rovnat 0. Tak, ty jmenovatele jsme si nějakým způsobem upravili a teď teda zkusíme, co to udělá, že budeme hledat to krásení. Určitě tam musí být závorka x plus 2, kterou tam máme, to je tohle 100. A ta se zároveň postará částečně o tenhle ten spodek, ale my tam ve spodku tady v tom druhém zlomku máme x plus 2 to celý na druhou. To znamená, že potřebujeme zkrátit taky o dvě, to znamená, i tady musíme násobit s tou druhou mocninou, tak aby se nám celý komplet ten druhý zlomek vyrušil. Tak, podmínka x se nesmí rovnat minus 2, aby jsme zase nenásobili jeho. Tak, po tom krácení to bude vypadat tím způsobem, že první zlomek má ve spodku tu závorku jenom jednu, x plus 2, ta jedna závorka se pobije s jednou z těch dvou závorek, které se ji snaží vynásobit, ale jedna závorka x plus 2 tam zůstane. Jo, jako by se zkrátila ta dvojka s tímhletím. Jedna závorka tam zůstala a bude tam teda mít 3 krát x plus 2. Tak, teď velký pozor, tohle to jsou takový ty klasické chytáky, v okamžiku, kdy je před zlomkem minus a notabene, než tam potom krácení nic nezůstane. Tady se zkrátí komplet celý ten jmenovatel. Zůstává teda tím pádem akorát ten čitatel, jakoby krát jedna, což nemusíme psát, ale všimni si tady toho mínusu. To mínus opět obrací ty znamínka, takže vy odečítáte mínus celý ten oříšek. Můžeš to psát i bez té závorky, ale pak teda opravdu musíš, jo, prostě odečítáš, co odečítáš, odečítáš tohle celý. Nemůže tam prostě být jenom tohle sto. Byla by tam potom chyba, ta rovnice se by nevycházela, takže odčítáš celého toho čitatele. Můžeme to psát bez té závorky, ale pak teda fakt musíte držet v paměti, že teda to minus ty znamínka obrací a udělat to a napsat tam minus 2x, ale plus 3, jinak tam prostě bude tím. Jak si říkáme na těch hodinách, pořád dokola, je lepší tu závorku radši udělat pro sichr a potom teda si to další trochu zbavit, než dělat 3-4 věci najednou a někde tam něco přehlédnout. Stejně to budeme ještě opisovat kvůli této závorce. Takže 3x plus 6 minus 2x plus 3. Rovná se 0, na levé straně zůstane 1x, na pravé straně bude minus 6, minus 3, neboli výsledek rovný minus 9, což je celkový výsledek té rovnice, který ničemu nevadí. Tak, samozřejmě potom, tohle jsou řekněme ukázky, tři příklady, řekněme ta motivace, ta byla v jednom prvním příkladu, tohle tam fakt nechceme řešit, neumíme, ale ty rovnice jsou řešitelné, pokud se tam ale udělá tahle ta úprava. Pokud tohle uděláte a všimnete si toho, pak tu rovnici řešit můžete. Když to neuděláte, zamotáte se do vysokých mocnin a stejně se tomu výsledku potom nikdy nedostanete. Tak, další příklady potom přijdu na hodinách, samostatné práci a tak dále, tak jak jsme zvyklí, je to můžeme.